Raz. Jo, to už jedu, jo. Já se neslyším moc, ale.
Bacri? Bacri. Mel. Bacra. Bacara. Quem é Bacri?
Já. Él lo conoce. Hinojos del Salado. Antes igual. De vosotros estuvieron unos argentinos. ¿Sí? En la caspa. Sí. Nos enseñaron fotos de ahí. Wow, I'm sick of doubt. Live in light of certain south cruel bindings. The servants have the power. Dog men and their mean women pulling poor blankets over our sailors. I'm sick of doubt. Kenyaku, všechno nejlepší k narození nám. Jupi, kdy si to? Happy birthday. Feliz cumpleaños. I want roses in my garden bower, Dick. I'm too much. Royal babies, rubies must now replace aborted strangers in the mud. These mutants, blood meal for the plant that's plow. They are waiting to take us into the severed garden. You know how pale and wanton and thrillful comes death in a strange hour, unannounced, unplanned for, staring over friendly guests who rise dead. Death makes angels of us all and gives us wings where we had shoulders smooth as raven's claws. No more money, no more fancy dress. This other kingdom seems by far the best, until its other jaw reveals incest and loose obedience to a vegetable law. I will not go. Prefer a feast of friends to the giant family. Pít, pít. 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 Pít.
se srovnám, ale to je strašně vytřepává. Chci dojít sem s tím plným baťohem, udělat si plošinu na stan. Udělat stan. Já už jsem teda už vařím, takže hezký večer z C3. A jedu dál. Je to teda jak hra kočka z myší. A neuvěřitelný. Paráda. A já budu mojej žíznivý. Blbě, neblinkat budu. Ale jsem strašně šťastný a spokojený. Uá, paráda. Už jsem zabydlený, je mi dobře. A mám i navařino. Co pak dneska máme? Těstovinky. Hola, hola. Věcma, stolikla jídlama, nechám to všechno ve dvojice. A nakonec divoké houby s nudlemi. Takže houby. No, mlačený. Mám takový háč, už se na mě těším. Tak 12 hodin. Já už. Je to dlouhý, no. Ještě mám cestu zpátky. Dobrá. Vrátím se do trojky a zítra do basecampu. Je to dlouhý, je to vysoký. Fajn, ale jsem úplně zdevastovaný. Takže právě jsem prodělal brutální pád. Takový to, že se rozhodl, že padla mlha. Vůbec nevím, kde jsem. Kde je cesta. Helka se zlomila. A flaška z vody je pryč. Takže snad to padne a já jdu na cestu. Takže to palce jen vědět. Já jsem celý nic nestal. A to jsem viděl jenom ve filmu. Takových kotrmelců. A to letíš, brzdíš, vysekáváš. Brutalita. Takže dobrý. Mám baťoch. Fixy, které tady končily. A mažu. Dnes mám navařínu vodu. Dobrý. Pa. Já to musím říct. Normálně tady ten cepín, tenhle ten kluk, jo, ten mi normálně zachránil život. 300 metrů pod vrcholem. A ještě se málem zabít. Tak je to možný tohleto. Bych tím nafackoval to, co nedělá přeci. Ale vyšlo to. Děkuju. Jdeme dál. Všem, co je luxus. Je. C3 si. Vyčistit. Tak se brzy uvidíme, jo?
odpočívej tady a hlídej. Já jen brzo přijdu. Tak je to hezký, vejď zase bez kempu. To jsem měl přivítání, naproti mi šli s kolou, s vodou. Všichni mě přivítali. Paráda, jako moc hezký. Takže přátelé, jsem pěkně v šoku. Přijel jsem po pár dnech do C3 ke svému stanu. Všude díry. Takže jsem o všechno přišel. Sebrali mi kombinézu úplně novou. Vařič úplně novej. Takže jsem v prdeli. To jsem zvědavej, co budu dělat. Major, did you hear the last thing? Your friend, do you come tomorrow? Okay, so do you mind going over to Summit Climb and just check? If they, by mistake, took the stuff over? Thank you very much, Major. Over and out. Modlím se, abych mohl večer vyrazit. K vrcholu. Goodbye, good luck. And see you in base camp, eh? No problem. Yo, good luck. Okay. Nice. Ciao. Mě to tak mrzí, venku je tak krásně. Všichni jsou směrem na vrchol. A já jsem jít tady ve trojce. Modlím se, abych dostal šanci. Tady jsem pod sedlem. Tady jsem skončil minule. Já nevím, co to počasí zase. Co to je? No. Včera bylo tak nádherně, jsem nemohl jít nahoru. A teď jsem tady, jedu nahoru. No tak, inšallah, počasí. Nice. Čas se otočit. Úplně v koncích. Kousek pod vrcholem, pod Rock Summit. Kousek pod 8000. Jo, ale... To je hrůza. Se tak nadřu. Tady ten sestup, ve šílený. To bude lepší, ale je to ještě tak strašně daleko. Strašně. Je to nekonečný. Nekonečný. Tak já jdu. Jdu pomaličku. Na to. Inšalach. Okay, here we go.
jedničky do dvojky. Tak, na 6000. Čas se přioblíknout. To je pěkný okno, počasí. Takhle to vypadá, když vám přijde okno. Já bych řekl, že tady by člověk přežil, kdyby přišel úplně s prázdnou. Tak, tamhle to je stan, který tu zbyl po Standovi, který ho včera odvezl vrtulníkem, takže tam já budu dneska bydlet. Doufám, že tam nikdo nebydlí. Jsem se trošku vybavil tam na tom smeťáku. No, takže teď bych měl tady přežít, dokud nesejdu dolů. Ne, vážně. Všichni jsou pryč tady z té skupiny, ze Standou jsem mluvil včera. Že oni mu chtěli pomoct a on řekl, že nechce, že tam chce zůstat. To odveze helikoptéra a to, co tam vysypali ty Poláci nebo ty šerpové jako na ten smeťák. Tyjo, paráda. Jsi to podložil jídlem, protože je všude voda. Takže to já to pak takhle podkládám s tím jídlem. Takže super, dělá se jí hezky. Napoli tomato, špagety, takovej kýbl. Sedle nad náma. Dneska jsem teda ospalý, unavený, všechno mě prostě. A dneska teda je jich tam víc nade mnou, což je dobrý. A taky je nebesk. Tak za chvilku vsedlem. Konečně. Ale to není možný. Podívej, co tamhle je. Podívej. Vidíš? Je to tam. Tak to už nedojdu. Zmusil se, a?
přece dnes. Ne, nemůžu. Zahruj, můj první. First ask me. First 8,000. Yeah. And yours? My first 8,000. Tak jsem tady. Takže 12,27, Broupík 8047, 22.7. Velký umění. Dostat se v tom lípním sněhu. No. No. Ty stany. To je záchrana. Děkuju. Moc děkuju. Sice jsme jako ještě v C3, ale tady jsem vlastně doma. Thank you.
hezký přivítání tady. No, dostal jsem kytky. Super. A on přišel naproti, pomoct. Kamarád. Samhli saloni ya diamond moni teri jaisi beauty kisi ki bhi nahi honi thande ki botal mein tera opener tujhe gatt gatt main pee lu coca cola tu ਕਨ ਮਟਾਨਾ ਕੋਕਾ ਕੋਲਾ ਸ਼ੋਲਾ ਸ਼ੋਲਾ ਤੂੰ ਹਾਏ ਚੈੱਕ ਇਟ ਆਊਟ ਕੋਕਾ ਕੋਲਾ ਤੂੰ ਉਹ ਤੇਰੇ ਸਿਰ ਚ ਜੂ ਪਿਆਸ ਲਗੀ ਹੈ ਆਰਾ ਪੀ ਲੂੰ ਅਭੀ ਆਦਾ ਸ਼ਾਮ ਕੇ ਲਈ ਮੈਂ ਤੁਝੇ ਰੱਖ ਲੂੰ ਬੱਚਾ ਕੇ ਅਰੇ ਗਰਮੀ ਬੜੀ ਹੈ ਆਹ ਗਰਮੀ ਬੜੀ ਹੈ ਜੀ ਲੱਕੜ ਬੱਗਾ ਜੀਓ ਜੱਗਾ ਚੱਕਦੇ ਫਟਾ ਇਧਰ ਕਾਲਾ ਉਧਰ ਕਾਲਾ ਮਿਸ ਕਾਲਾ ਮਾਰੋ ਸ਼ਾਲਾ ਮੈਂ ਕਿਆ ਬੱਲੇ ਕਾਲੀ ਜੈਕਟ ਥੱਲੇ ਯੋਗ ਟਿਸ਼ਕਮ ਟੈਟ ਬਾਗੜ ਬਿੱਲਾ ਡੱਡੂ ਸਭ ਕੋਕਾ ਕੋਲਾ 7 up ਪ੍ਰਾਊਡ ਤੂੰ ਵੀ ਪੈਂਡੂ ਬੈਠੇ ਨਾਰੋ ਵਾਲ ਜ਼ਫਰ ਵਾਲ ਕੁੜੀਏ ਨੀ ਹੋਇਆ ਮੇਰਾ ਪੈੜਾ ਹਾਲ ਉੱਠਦੇ ਆ ਬੈਂਦੇ ਲੈਂਦੇ ਕਸਮੇ ਆ ਮੈਂ ਨੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਕਾ solidní trénink
in solo. New photo. Yes. Yo, this is WYSS, y'all, so stupid radio, and my name is Keith Washington, and anyway, in the background we got my brother's producer X, and y'all so stupid. On the line, I got a Keisha Jackson from Decatur. Yes, she says she wants to send this one out to all the homegirls chilling out on Candler Road. So what's this? So, Keisha Jackson, we gonna send this one out to you from Y'all So Stupid and everybody down here on WYSS. Think of the ways when Uncle Buck and Purple Haze wasn't born yet. Arithmetical reneging yourself from your doormat. So how you didn't recognize the kid on your doorstep? I learned to smoke an ounce, but a 40's all I can get. The ring around the rosies, my brother's filthy thinking, so I'm asking for some gum. Come around the way and get high with me, Phil. Why do I do drugs? Shit, I lost my record deal. So think what comes around goes around. This I'm on the way up and you see I'm coming down. From the pleasant ride that you took 20 minutes ago. And now your mother's a hoe, a drug addict on the go. I recognize all man's survival. And the first step to an addict is denial. I went to rehab, reneged, quit school and still didn't pass. Cause ecstasy was pulling in some ass. Think of all of my problems. All I ever do is try to solve them. But all I need is a Mac and let me lose myself. And think of all the dumb reasons. Different days come with different seasons. But all the shit that you shoot, I can use to prove. Oh my God. Bust it. I toss it to my left like a chef. Moved it to the south, now I'm housing in the west. Just kick it like this or like that, or does it matter? For real, kids are getting record deals and a meal on a platter. Here's a word to the wise, don't believe the lies of the showbiz. Hey, check it out, kids, word to my miss. The industry is not what it's made out to be. You're not to be, you gotta be a fly MC. Oh my God. Chilling with my niggas, but I knew that I was safe. Well, come on, y'all. Think of all of my problems. All I ever do is try to solve them. But all I need is a Mac and let me lose myself. And think of all the dumb reasons. Different days come for different seasons. With all the shit that you shoot, I can use a groove. Oh my God. Now would you rather sit getting pissed, making fists, or maybe slinging rocks with your pops and your sis? You're either out bugging with a broom and a pail, driving a bus in the streets or sweeping up somebody's mail. Talking about chill out, I'm living corporate. I'm getting paid, word up, child, get off of it. The topic is dead, your mom and daddy are fed. You want to run hook and feed? Okay. Find the lovers of the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. I'm coming now, follow my lead. I'm coming now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. I'm in love with your body. I'm in
first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and fill up your plate. Policajti, masakra, ale jako pohoda. No, super, to jde, to by šlo. Jako je nějaký svátek dneska, nebo co tady. No, to je dobrý. Tak je to.
garam lo tu ni sab kuch hai After 3 years ago, okay, so this is little bit hard mountains, now summit is very hard, so there is three routes, one is Rupal, one is Alamedos, one is Chilas, but Chilas is not good, but you are climbing to climb the route, but this is little bit long, so mountain is very good. Thank you very much. सब कुछ पर कहती कुछ नहीं कहानियों की एक परी यातना कभी लगी आज मेरी बाहों में है ये दिल खुशी से
दरअसल ख्वाब की बात हो, चलती मेरे ख्यालों में तुम साथ साथ हो, मिलती है जो अचानक वो सौगात हो, तुम तो दरअसल मीठी सी प्यास हो, लगता है ये हमेशा के तुम आस पास हो, ठहरा है जो लबों पे वो एहसास हो, तेरी अदा अदा पे मरता मैं, वफा वफा सी करता क्यों, हदों से हूँ गुजरता मैं, जरा जरा जरा, तुम तो दरअसल सांसों का साज हो, दिल में मेरे छुपा जो वही राज राज हो, कल भी मेरा तुम ही हो मेरा आज हो, कल भी मेरा तुम ही हो मेरा आज हो, बारिश का पानी tomorrow ah Gilgit, yeah. You must be the chicken tomorrow. Mm-hmm. Okay? Gilgit. Gilgit. Okay. No problem. والمعنى والأسرار وتوي هذه الدنيا
दिल हार दिया जिस हिसाब ना हस दिया वो लग दी पंजाब दिया जिस हिसाब ना तक दिया वो लग दी लाहौर दिया जिस हिसाब
Pakistan. Love is all you need.